Kraj. A tady vojáci trávili čas, pokud sloužili na tom valu u děla nad námi. V jedné místnosti byli v šesti a na té posteli pak spali ve třech. Nebyla žádná společná vojenská kuchyně, takže oni se ještě museli vařit sami. To jídlo zpracovávali tady, zase v každé místnosti máme černou kuchyni, tam oni vařili na otevřeném ohni. Nejedná se tedy o krb, ta teplota byla víceméně stálá po celý rok, moc vytopit to tady ani nejde. Vojáci pasovali 250 gramů masa, pak nějaké luštěniny, chleba, litr piva na den a půl litr vína. Fasovali také tabák a využívali i tento předmět, ne tedy na tabák. Věděl by někdo, k čemu něco takového mohli využívat? Otvírá? Toto je kratí knot, protože v těch dobách knoty svíček neuhořívaly a tak vojáci používali toto. Pak zde máme dvě cihly. Jedna, ta malá, pro ty, co nevidí, to je ta normální. Tak to tady využíváme dneska. A pak je tady cihla tereziánská, neboli šancovka, to je takhle velká. A ta váží 9¾ kg a měří 36 cm. Byla tak unikátní, aby poznali, že to je cihla, co patří sem a aby se nerozkrádali. Tuší někdo, kolik cihel tady bylo využito? Hodně. Jedná se zhruba o 360 milionů. A kdybychom ty cihly vyskládali za sebe, tak to 2,5× obkrouží celou země kouli. Takže kvůli tomu museli v Jaroměři postavit 12 cihelen. Dováželi je sem pomocí vozů. Když vozy došly, a jakože došly, tak lidé museli udělat lidský řetěz a předávali si je 2,5 kilometru do ruky. Poprvé na světě se prý tady také ty cihly vypalovaly uhlím, protože dřevo samozřejmě bylo potřeba jako stavební materiál. Když dneska potřebujeme cihlu na opravy, tak je to problém, protože se nikde v Česku nevypalují. Pouze v Lotyšsku, takže musíme dovážet a jenom stojí 300 korun. To bylo levnější postavit si zase těch 12 cihl. To bylo aspoň jedno. No, je bylo my se tady postupně přesuneme dolů.